Jo, dělej, věková hranice. 3, 2, 1, teď! Kurva! Moniko! Pravidla? Znova, počkej! Čekej, ještě jednu. Ještě Kubu. Hej, má dva Kuby, nemůžu jako vyhrávat v jednom. Musí najprv jeden v jednom a pak druhý v druhom, ne? Jirač. Aby to bylo spravedlivé. Jak si s tím popasujete teď, matky? Já myslím, že oši jsou dost vyrovnaní. Jako, já jdu taky. Jako, na centimetrech záleží, bacha na to. Mamko, ty to kazíš, doktore. Mami, připravit, pozor. Běžte, běžte, wow, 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 rychle, padlo, to už se nedá.